Čau, já jsem Orin z Esuba Fortnite sekce a dneska vám budu ukazovat, jak na side jumpy. Je to vlastně jednoduchá technika, jak překvapit nepřítele, který vás vyblokuje buď stříčkou nebo podlahou. Existuje několik typů side jumpů a já vám ukážu všechny typy a kdy je používat. Základní side jump je vlastně, pokud dostanete blok takhle od nepřítele, například, že on tady takhle stojí, má tady nějakou svoji věžičku a vy k němu takhle běžíte, tak on první co udělá, tak se vás nejspíš pokusí vyblokovat. V tu chvíli on buď čeká, že vy se takhle otočíte a buď poběžíte někam dál, anebo můžete právě zkusit zmiňovaný side jump, což je vlastně, že běžíte po rampě, vyskočíte, napojíte podlahu a vlastně jste na jeho úrovni. On furt tady někde stojí, nebo někde tady, netuší to. Vy ho překvapíte, můžete mu vzít high ground, nebo ho můžete zkusit střelit. Jak jsem říkal, jsou 3 až 4 typy, s tím, že ten poslední je dost těžký a vyžaduje dost tréninku. První side jump je klasický, že skočíte, otočíte se o 90 stupňů a jste vlastně buď nad oponentem, nebo můžete zkusit střelit. Je to dobrý side jump, ale je nejvíc používaný a dost lepších hráčů už ho zná. Běžíte, vyskočíte, střelíte například, pokud je tady. Další side jump, který je, tak je do boku. Ten je lepší, pokud je oponent přímo nad váma, tak je dost možný, že pokud byste proskakovali, tak než si postavíte tu stěnu, takže vás střelí, takže se používá boční. A to je, že si dáte za sebe rampu, což oponentovi znemožňuje vlastně odsaď jakýkoliv damage vám dát. Je to hodně dobrý a tyhle se dost často používají. Pak vlastně je ještě jeden, vlastně funguje tak, že vy běžíte dál. A zase je to to samý, to je ve chvíli, kdy například váš oponent je tady někde. Tak on vlastně zase nemá, on tady má takovej úhel malej, ale vy už tady můžete otáčet, vlastně dělat něco jiného a většinou vám nedá ten damage. Poslední side jump, který je podle mě dost těžký, sám jsem ho dlouho trénoval, tak je vlastně side jump normálně do boku, ale do 90. Vypadá nějak takhle. Je to hrozně rychlý. To nečeká většina hráčů, to nečeká ani těch lepších, nečeká, že uděláte tenhle 90-kový side jump. Protože je to fakt šíleně rychlý. Ale jak říkám, ty jste sami viděli, sám jsem to teď prostě nezvládl. Je to dost těžký se to naučit a dělat to bezchybně. Protože v tiltfightu vám pak stačí jedna chyba, můžete přijít buď o zdraví, o životy, nebo o high ground. Já vám tady jen ukážu, například takhle budu rampušovat, dostanu blok, vyskočím. Jo, prostě hráč to nečekal, čekal například, že poběžím, že se otočím, poběžím takhle, tady něco zkusím třeba, ale ten side jump prostě je pro většinu lepších hráčů taková věc, která, oni sice čekají, ale oni vás můžou zkusit zblokovat, co si je může povíst, ale vy prostě si jen najdete jiný místo, kudy side jumpovat nebo tak. Oni protože to je vlastně counterplay na side jumpy. Pokud někdo takhle běží a vy jste vlastně ten, co blokuje a dáte mu takhle střížku či podlahu, tak on může hned obskakovat. Takže to, co uděláte vy, tak je, že uděláte tohle. A on v tu chvíli nemůže nic udělat. On běží a pokud to ještě dobře natajmujete, tak on skočí, dost možná se zabije. To je pro dnešek všechno. Doufám, že vám tohle z toho půjde, je to skvělý, je to hodně dobrý trik a je velice používaný. Děkuji se.